Ta byla pozitivní, ale musím přiznat, že jsem teda volala druhý den do produkce a chtěla jsem pozvání zrušit, což už nešlo, protože vyšla tisková zpráva. Asi tak. Protože mě popadla panika. Nikde, já jsem trávila léto doma, nikde na dovolené jsem nebyla, takže doma u nás v Jesenici a já jsem natáčela Top Star magazín na Kaperdách v cizině, byli jsme natáčet Pevnost Bojard, takže ciziny jsem si užila dost. Tak nejhorší vzpomínka je pro mě samozřejmě nejhorší úkol, což je být zavřená v kukani plné havěti. A nejlepší vzpomínka byla obecně ten kolektiv lidí. Já mám obecně ráda kolektiv, mám ráda lidi, takže i různorodé lidi. Takže je mi v podstatě jedno, kdo mi tam přijde. Nicméně teď hosty v Top Star magazínu nemýváme, ale co jsem měla, tak to byli moderátoři, muzikanti, modelky, takže v podstatě všichni. Nervózně, hodně nervózně.